Servus lidi, já vás vítám u dalšího videa ze hry Shakes and Fidget. No a než se dostaneme k herním novinkám, kterých je oproti minulýmu let's play opravdu hodně, tak bych vás chtěl jenom informovat ohledně toho nového serveru, na který půjdu, respektive nového starého serveru, na který půjdu vlastně jako chci říct o nový sérii, která bude. Jak víte, tak budu na v uvozovkách serveru, na kterým skoro nikdo nehraje. A v uvozovkách serveru on to je server, takže budu na serveru, na kterým v uvozovkách nikdo nehraje. No a to je všechno, víte, jde jenom o to, abyste mi už pomalu na Facebook, které je v popisku videa, začali psát prostě ti lidi, kteří už se mi psali, protože já budu chtít, abyste, nebo aby ti první lidi, kteří přijdou, kteří tam chcou být úplně prostě nejnovější, prostě aby tam byli hnedka v tom cechu, aby dali do cechu aspoň 100 hub, protože bude potřeba ty houby mít na rozšíření pevnosti, aby se vás do cechu vlezlo 50, stejně jako na V6, takže prosím, už mě pomalu kontaktujte, vy hráči, třeba jako Harvey a takovýhle ti, mimo, vy, kteří chcete dát třeba těch 100, 150, 200 hub, kolik jako, čím víc, tím líp, tím budete víc na tom pořadníku, který já budu brát, jakoby, tím dřív se do toho cechu dostanete. A pište mi to prosím na Facebook, pište mi, kolik hub budete ochotní dát a pište mi svoje niky. Já už si začnu dělat pomalu seznam a potom, až samozřejmě tam založím cech, což bude ten první den, co tam začnu hrát a co vyjdou asi 3 videa, mělo by to být teda 1.7. snad, velice pravděpodobně, tak vás tam všechny pozvu. Tak samozřejmě prosím vás, nehejtujte, že to je zase jenom pro houbaře a že ti, co nehoubují, si nezahrajou, to není pravda. Já chci akorát nabrat ze začátku ty lidi, aby se měli v tom cechu nějaký houby a mohli jsme rozšířit tu pevnost na 50 lidí, aby se tam prostě vlezlo co nejvíc lidí, ti, kteří tam dají ty houby ze začátku, třeba pak časem mě to přestane bavit, jo, přestanu hrát a bude tam místo pro nehoubaře, takže já to jako samozřejmě mě těší, že tam budou vysoký bonusy, ale zároveň to dělám i pro vás, aby se do toho cechu vešlo co nejvíc lidí, takže prosím, zase bez keců, že to je zase jenom pro houbaře a tak. Ano, houbaři tam teďka budou trošku dřív, protože ty houby budou potřeba na vylepšení pevnosti a instruktora za týho pokladu a tak, ale samozřejmě se dostane i na nehoubaře. To se nebojte, to vám slibuju. Tak, my jsme na S15 a já jsem dneska ještě vůbec neměl na postavách, ono je teďka totiž 8:15 a já mám na 9 a nikdo není doma, tak jsem se rozhodl natočit takový kratší videjko. No a ubylo mě... Nice. Ubylo mě hodně velký množství hub. No a vy vidíte věci v inventáři, který jste rozhodně neviděli. Tak jednak mám na sobě kosu s trošku horším drahokamem, ale asi jsem usoudil, že je o hodně lepší, protože ten damage průměrný fakt zvedá o 130 000. A kytaru jsem teda dal na mága, a když tak si ho můžu střídat, kdybych chtěl, ale s tou kosou daleko líp podážím si Rahakana, takže kosu si asi nechám na sobě, ale kytaru pořád budu mít, kytaru nepropláchnu, nedám ji z ruky, to vám slibuju. Každopádně, zase, jaký nový věci jsou tady v inventáři? Jednak je tady ten náhrdelník, ten tady myslím nebyl, ten mi padl... Ne, ten mi padl z... Ne, on mi padl buď za goldy v čarobchodě, nebo z questu. Teď nevím, myslím, že z questu mi padl tady ten kousavý tračí náhrdelník zubové víly. Takže další epic z questu. Pak mi padl tady ten prsten ze socka protáčení a další, tady tahleta hůlroje ze socka protáčení, říkáte si hůlroje, no jako to není nic moc, ta zbraně hnusná, je na všechno, nic moc, ale lidi, čumte na ten kritik. To je prostě jeden z nejvyšších možných kritiků, který já můžu na zbraní mít při takovýmhle průměrným poškození a tenhle kritik je fakt luxusní, takže tu hůlroje, ačkoliv je to fakt nejhnusnější zbraně asi na mága, tak já si ju nechám. A myslím, že bych z ní pak mohl zkoušet mini pudla, protože ty kráso, to můžou být hity klidně ke konci souboje za 25-30 milionů, takže to rozhodně chci, jinak pro přehled, tak kytara měla maximální jakoby rozpětí 2603, tak tohle to má skoro 3100, jo, úplně neskutečný. Každopádně kytaru na 100% budu mít na mágovi a tu teda z ruky nedám. Tak já se tady zautočím na cechovní portál, dal jsem mu jenom jednu ránu, protože ty damage, co tam ti týpci mají, jsou úplně nechutný, pak jako mega, hlavně když jste mák. No a my si zkusíme Syra Hakana, tak jdeme na něj, pojďme, teďka jsme ho nedali celkem solidně, asi nám dal hodně kritiku, no co se dá dělat. A samozřejmě jak dneska, teďka jsem prostě k tomu komplu přišel, tak jsem nedělal mazlíčky, takže mrkneme na mazlíčky. SAček má celkovou úroveň 139. To bych mohl dát s takovým svým průměrným elementem, což je oheň. Tak zkusíme. O, má okrdíla stopku, tak to nebude problém pro mýho půl. Co žára výborně. A koně voda jsme taky dali 24. No problém. Tak já ty mazlíčky ještě tady vylepším za ty
za to jídlo, který mám tady našetřený ze včerejška. Míry to jídlo třeba, když už máte nakrmenýho třetího mazlíčka, jakože třikrát toho vašeho nejlepšího mazlíčka, tak to jídlo nedávejte na jinýho mazlíčka, ale prostě si ho nechávejte na další den, protože další den vám třeba nepadne ani jedno, jo. Tak, dezerty, celková úroveň 102, tak na toho můžu jít s nějakým svým šajze elementem, což je třeba stín, ten není úplně silný, i když samozřejmě proti takovým hráčům je velice dobrý, takže tohle to taky ti dám vodní švestku na mýho výloděse. Další je Homer, tak to zkusíme třeba se zemí, protože země taky není jeden z mých úplně nejsilnějších elementů, ale opět jsme ho dali úplně s přehledem, výborný, takže to už teďka nemůžu, jasný, teďka už budu mít zase 1000 vodních švestek a teďka bych mohl, no, dáme si to světlo na všiváka, který má taky jenom 109, aha, tak dobrý, tak jsem čekal, že mi to nalosuje aspoň jednoho hodně dobrýho protivníka, ale bohužel ne, no tak každopádně vyhráli jsme všech 5 soubojů v mazlíčkách, no a posunul jsem se teda na třetí místo v úrovni mazlíčků, což je super, protože tady myslím Kellerza prohrál souboj s Katarínou a prostě je dole, takže já jsem teďka třetí, což je super, i když na ty první dva ztrácím hodně vyhlasu, tak myslím si, že kdyby Smidelfa dostal na souboj, tak aby mohl si vybrat element, tak ho dám úplně s přehledem. Lenny Leonarda, jak co, jeho slabý element nějaký bych určitě sundal, to jste viděli i v tom speciálu 50. Let's Play, no a silný element bych asi nedal, ten Lenny Leonard, jak říkám, jde pořád 300 touhy, já občas na tu 300 touhy kašlu, protože třeba na tom výletě jsem 4 dny 300 touhy nejel, já jsem třeba jenom 200-220, takže on má ty mazlíčky na trošku, ještě na krapáneček vyšší úrovni, ale opravdu jenom nepatrně. Tak, naštěstí prodám, hodíme si do vécka si hodíme, no, mop nebo tohle si bych si rád nechal, protože já bych tam hodil, ty krásno, mop nebo to je, pojďme, dáme brnko a navara. Jo, super, padlo mi brnečko navara, to jsem potřeboval, bomba. Teda pokud nesníží brnění, skvělý, takže nasadím tady ten drahokam, tohle si to můžu prodat, super, tak to se mi mega hodilo, protože tam to bylo fakt potřeba, jo, protože to brnko bylo celkem slabý, tak tady mám na tripla, teda trošku slabší, ale rozhodně na tripla lepší než na blablabla, na všechno, tak, no a podzem komr, dáme rozhodně portál, který dneska má nedorazení 23 mega, to je fakt hodně, abych mu vzal, každopádně mohl bych mu vzít poměrně hodně, protože já tady v tom portálu dávám nechutný kritiky, když on mi nedá ani jeden kritik a já se dostanu jakoby do pozdní fáze souboje. Kdybych tuhle ráno přežil, tak s tou kosou jsem mohl dát klidně 20 mega kritik a s tou holí roje třeba klidně 30 mega, jo. Takže ty kritiky jsou fakt dobrý. Teďka jsem mu vzal, kolik on měl? On měl 33%, že? Ne 23, to byl nějaký bug. No. Každopádně, portál tady ještě pár dní budu mít, ale samozřejmě dám ho, posunuju se v jeho vzdělání. Jinak, jak jste si všimli někteří z vás, tak tady magický Marek je tady podle těch statů, má 18,3 na 15,6, já mám 18,3 na 12,7. Nevím, jak je to možný, ale podle statů ten Marek je daleko lepší, což je strašná chujovina, úplně nehorázná. To prostě, ty stavy jsou nějak buglí, já nevím jak, ale prostě tomu Markovi to přidává strašně moc té věži. A není to jako, že ten Marek by byl fakt lepší kvůli tomu bugu, jenom ty staty má vyšší, protože se podívejte. Já mám damage 5 milionů a 14,5 mega HP, on má vyšší staty, nebo inteligenci má se jinou, ale výdrž má o 3000 vyšší a má omega méně HP než já a omega menší damage než já. Takže magický Marek, jak jste někdo psal, že je silnější, tak teda opravdu není, to je jenom nějaký bug statu. Tak, a to je myslím, že to, co mi padlo, to socka pro kláčení, padlo mi tady ten prsten, který se mi fakt mega hodil, protože tady mám trošku starší, takže až mi padne nějaký drahokam, tak si ho nasadím, do holdroje si nasadím drahokam, tady možná ani ne, protože mám celkem dobrý ten opasek, a mob propláchnu, kytara je na Markovi, a teda jediný starý epic, který já mám, jsou tady ty protáhlý uši, ty jsou z Velikonoc a ty jsou teda asi o 40 statů horší než ostatní epiky, ale jinak ty epiky mám hodně slušný a hlavně kosička je skvělá, takže epiky s epikama jsem teďka na tom opravdu velice dobře. Já můžu zkusit jenom tak jakože na pár pokusů trošku pevnost. Teďka první souboj jsem dal, což je průser, protože mě jakoby jeden voják stojí prostě dardu, tady stačí 3, ok. Mě jeden voják stojí 6000 dřeva, jo, já mám vojáky 115-kový. To je prostě nechutně moc, to je fakt jako nechutný.
takže když prohraju souboj, tak se to opravdu nevyplatí. Zkusíme ještě párkrát jako tady protočit, no uvidíme, jestli nám padne nějaký dobrý protivník. Zatím to jsou takový samý jako, že to spíš na zlepšení pozice, než na nafarmení nějakých surovin. Bohužel, tak nervínek, ten by jako, ten je dobrý a ještě by mohl padnout výborný, super, super, super. A tak aspoň něco málo jsme si vydělali, i když, no stálo to hodně ty útoky. Vidíte, že ty vojáky jsem dal bůh ví kolik tisíc, takže tak. No a já zkusím Hulroje a zkusíme minipudla, uvidíme, jak dáváme minipudla. Fakt by mě to zajímalo, jestli mu dám třeba nějaký mega pěkný kredit. Já tam sice nemám drahokam, ale stejně jako ostatní, jakoby ve zbraní, v té kose, mám drahokam na výdrž, takže ten opravdu kritik nijak neovlivní. No ale minipudl, to je sráž, to prostě nelze. Podívejte na to, jo. Já se, no jedna, tak je málo. Ještě zkusím jeden pokus. Já se obávám, že na tohle vola, tím, že on dává takový kritiky, nepomůže žádná zbraň, prostě vůbec žádná. To je prděli. Tak toho necháme. A zkusíme na pár pokusů třeba koma komandéra ve stinným pozemku, ale obávám se, že tady ten týpek taky nepadne, to by muselo být halus jako svině. No a haluze jako svině, no mám, no ale jak kdy. No vidíte, že pokud ku nikdo úplně nevezme, tak je to marný. Takže já si myslím, že to ani nemá cenu zkoušet, nastavím si první dnešní quest tady za 18, teda za Mega 800. No jdeme na V6, kde mám taky hadu nových epiků. Jednak mám novou zbraň, kterou jsem si protočil na inteligenci. A utrhl jsem tady hodně hub, ale to jenom proto, že jsem kupoval ještě Griffina. A mám tady nový bodky, na kterých potřebuji drahokam, helmu a náhrdelník, který mi padl ze ne socka protáčení, ale z takového menšího, jenom soukromého protáčeníčka, pár hub, takže tak. Takže už jsme mohli dneska dát Belzebose, samozřejmě zkusíme, ale daleko lepší by bylo, kdybych ty itemy už měl na sobě, bohužel nemám drahokamy. Padla výdrž, to je super, tak co by se mi hodilo nejvíc? Ty boty, asi jo, helma, no, nasadím ty boty, boty se hodí jak svině, tak, bum, super, no a tyhle ty boty dám na Marka, OK, tady koupím Elík, ten se hodí, bombička, tohle to asi nic, že jo, OK, a tady taky nic, super, takže tady do těch dvou věcí ještě potřebuju itemy. Takže nám těžit drahokam, můžeme taky rychle zkusit nějakou pevnost, hejce, výborný, tak, a jo, já mám stejně prachy na protáčení těch protivníků, a ono mi tady nehází žádný, na který bych něco vydělal, aha, ok, tak nic no, tak to prdíme, na tomhle bych akorát utratil strašně moc peněz, takže zkusíme vylepšit nějaký, tadyho tohle mazlíčka, a zkusíme jít na Toma, kterýho bychom mohli dát, oho, rozjeli jsme úplně krásně, výborně, takže tady si budu vylepšovat už tady toho 11. koňovora, jinak bych mohl trošku zapracovat na tom, abych si odemčel vždycky u toho 11. mazlíčka, abych jemu už mohl vylepšovat, abych to měl nějaký standardizovaný. No, uvidíme. Zkusíme tady ptákopala na jeden pokus, ale to jsem bohužel nedali. A tady nebudu klikat element jakože mazlíčkovský podzemní záhoby, protože to se mi vůbec nevyplatí, protože tady těho by můžu využít daleko líp. Jinak tady těho by mi vydrží ještě tak na 5 videí. Na 5 normálních let's playů a pak už tady zase budu bez hub a dobíjet sem ze svého asi nebudu, uvidíme, jestli se najde nějaký sponzor, pokud ne, tak tady zase budeme na V6 chviličku bez hub, nebo chvíli, no uvidíme, prostě tady budeme bez hub a do té doby, dokud se nikdo nenajde. Tak, my zkusíme portál Corpus Eructus, já už jsem říkal Erectus, no tak, to asi ne, no a jo, já tady nemám nic do hajzlu, jo, jinak jsem splachoval, to jste viděli, že mi padlo úplný hovno, tohle nic z tohohle nechci. Dávat do vecka, jasný, tak asi to vecko zatím nechám, až mi padne něco naštěstí, tak to tam dám, tak tam fouknu, jo, jinak jsem si ještě neprotočil tohleto, aha, takže to budu muset napravit, že, expi, to je mi na hovno, víte, že já na toho doktora Abavu úplně zapomínám, je to jako fakt blbý s ním, ale ono to je v podstatě jedno, protože když mi padnou 2 miliony, zlata, který mám prostě z 10 minutového úkolu na expi, normálně v hospodě, tak to je prostě pek ničemu. Tak. Tohle jsem teda zkoušel, arénu jsem dával, ve zbrojírně jsem byl, mazlíčky a nic takového nepotřebuju. Můžu si rovnou nastavit takhle questa. No a my teda můžeme zkusit toho Belzebose. Mám teda dva nové itemy, mám lepší bodky, mám lepší zbraň, tak je tam jako větší šance než na tom epic eventu, že by mohl padnout. Ale uvidíme jako. Můžu se ještě vylepšit tou epickou helmou a epickýma
epickým náhrdelníkem. Teď kdybych dal velký kritik. Nedal jsem velký kritik, ale kdybych dal velký kritik, tak Belzebub jsem mohl padnout. Zbyly mu 2 miliony, wow. Když jsem začal, to je hodně dobrý. Ale teď mi tak napadá, že ještě nemám očarovaný věci. Tak jsem řekl, že tam není něco proti Belzebubovi dobrý. A pojď kritik. No, to je taková svině teďka, jak mi natáhl ten kritik, to se mi teda fakt nelíbilo. Čurin, tak. Zbraň, aha. Houbička, co bude hodit, aha. Tohle to je... Ne, tady tohle je houbička, ale mám na český na všechno, ok. Jakože mám peníze na všechno. Tak zkusím ještě párkrát Belzebose, každopádně můžu teďka dát i stěný podzemka a věži, takže bych se nad tím moc netrápil a počkal bych s tím Belzebosem, až vypadnou ty další nové věci, tak uvidíme. Pojď mi. To bych nedal takový kritik, ale mohl padnout hodně velký, tak. Nevím kolik, tak půjdu tak do 190 u toho Belzebose a pak zkusíme i něco jiného. Prosím, kritik, pojď mi. No, a ne ty, aby zdával kritiky, ty kokote. Já musím dávat kritiky, dechni. 2,7 mega. Uhuhu, dali se Belzebose 350, jsme sundali, výborný, skvělý, bohužel jsem teda nevěděl, jsem to souboj, zrovna jsem ho přeskočil. Každopádně dva nový levely up, super, super, super a epický, nádherný veslo, teda opasek veslotu. Tak na to mrknem, obrana mezičku, to nechci. Belzebos, tak pojď Belzebosi. Začal kritikem, to je hodně nemilý, tak to jsem musel úplně rozjednout teďka. Jo, dal jsem kritik za 2,6 milionů, za 3 miliony. A on mě jenom o trošičku nedal a já jsem ho ukončil kritiket za 4 350 000 plus minus. Výborně, tak to bylo super, to jsem fakt rád. A opasek teda můžu pro to propláchnout. To vidíte, opasek můžu jít do vécka a následně potom prodat. Tak, to jsme vyřešili s opaskem, takže Belzebose jsme sundali, super, super, super. Děkuju, jak místo chtěl za CG. Popravilo mu to na ČT. A teď tady máme Helgora pekelnýho, no a Helgor pekelný už je samozřejmě těžký jako svině, tak to ani zkoušet nebudu, to teďka opravdu nemám šanci dát. Tak, jdeme na, jdeme do skinnýho podzemí, tady zkusíme dát odstrašujícího démona level 208. Tak toho už musím sundat úplně s přehledem prostě. No, kvůli mi teďka nic nevzala, ale já fakt na něj mám úplně mega velkou šanci, protože pokud ti pomocníci něco vezmou, aspoň takhle, tak jako šance tam je opravdu velká, potřebuji kritik. To byl malý kritik, nevadí. Tak, zkusíme ještě. Pokusů máme dost, ale potřebuji, aby zabojovala ta Kunigunda hlavně. Kunigunda musí vzít úplnou raketu prostě. Tak zatím se nedaří na odstrašujícího démona, teď vzala konečně Kunigunda pěkně a pokud mi nedá kritik, ale... To ne, on nedá si ty kritik, ale dá zase dva úplně nadprůměrný damage, jak svině, ach jo. To nedám už, ne? Prostě ty kritiky jejich, to je tak strašně na hovno, no teďka bych zase potřeboval hodit velký kritik na poslední ránu. Zase ho nehodím, to je v prdeli prostě. Ach jo, no 7 mega teda fakt nevezmu. Prosím, dobrý, no 6 mega. To asi taky, ne, to by museli padnout, to dva fakt hodně velký. No! Ach jo. To je fakt jako nekonečný tady s těma příšerama ve stěním podzemku. Pojď! Ty! Nelíbí se mi to. Nechápu, že v offscreenu ho vždycky sundám na první pokus, když zkouším stěný pozemku. Teď jsem mu vzal 5 mega týpkovi a pak mu nevezmu třeba 2 mega, když potřebuju. No, prosím! Jestli ho nedám teďka. No, hurá. Dobrý. A to by mohlo být na inteligenci, co vy na to? Ne, na obratnost, ale já stejně tady mám nový epic vlastně, tak to nepotřebuju. Teda ne, dajte na ten, ale dajte na ten. Tak, výborně na obratnost, to určitě taky bude hodit, že jo? Když nevadí, aby se to hodilo nejvíc. No. Jako, o moc lepší to není, jo? O 11 statů a zabiju na tom drahokam. Tak, jako, dáme ho tam a tam se nic nestane, že jo? Tak, tohle se můžu prodat, no a zkusíme teda se natěšky do posledního, což je pekelná bytost, to je váleční, tak ten by snad mohl jít lehčej, výborně. Kunigunda i má magický marek vzali hodně, ale mě zabije, nezabije, pojď! Ty divko jedna, teď stačil kritik a byl by dole. Tak, zkusíme ještě, Kunigunda vzala málo, tak ještě prosím, 6,5 mega to nevezmu, potřebuju, aby vzali víc. Ty vole, nedej mi kritik. Dobrý, dali jsme pekelnou bytost, výborný, máme ten nádherník na všechno se slotem, tak to je skvělý, jsem na sebe si házet nebudu, protože tady mám tu šálu svoji, ale rozhodně ho dám tady na toho válečníka, dám mu tam pěkně slot, takže válečníka krásně boostnu, bombička, tak jo, a ještě by se mohli zkusit tady tohle z toho stěný pozemí, hrůznou tarantulit, aby taky měla padnout, super,
na jeden kritik S a máme... Máme lepší helmu, ok. To jsem tady to ani nemusel kupovat, dobře no. Tak tady ta helma, ta budu helma asi pak půjde na Marka. Jo, ta bude určitě na Marka, takže tak. Nebo ji můžu propláhnout, ale asi bude na Marka. Ok, takže dali jsme hrůznou tarantuli, no a teďka pokud dáme syrovýho lupiče, tak by se měli být level 220, tak jo, my už jsme na level 220. Fail. Perfish, nevšiml jsem si, sorry, ale level 220 je rozhodně strašně super, dobrý, to by mohl padnout. No, a kritik, velký! O, stačí normální kritik, ale bohužel nepadl. Tak, zkusíme ještě poslední pokus, dva kritiky, jinak to nevidím. Nebo teďka úplně obří. Škoda, to mohlo padnout, tak ještě jeden pokus, 6,5 mega. Ne, tak jsem mu vzal prostě 5 mega, tak mu těch 5 mega nevezmu, protože prostě karma is bitch. Pojď mi, wuhu! Nevím, proč jsem to udělal. No, tak se do jeho lupiče se tady necháme na příští let's play. OK? No a my teda pokračujeme na jehníka Rybulku ve věži. Nevšiml jsem si, kolika tady je to věž, safra. Nevadí, dali jsme ho úplně s přehledem pana jehníka a slečnu Rybulku, super. Když teďka jsem mu nechal hodně málo, každopádně dalším hitem jsem ho dorazil. No a ty kráso, super. Tak to sice mám teďka drahokam na sílu, ale až ho budu mít, tak to boostne opět vara úplně mega. Tak to bude bomba, já teďka vylepším kunigundu. Jo, nevylepšuju na max level, protože nemám peníze. A Don Quixote je teda 30. tuším, nevím, nevšiml jsem si, ale podle levelu soudím, že 30. Jo, takže tak, nebo já nevím, to je jedno. Takže dali jsme ho a máme na obratnost prstínek. 463 plus 200 je 640. Tady máš, no tak to je lepší, protože tam to štěstí. No a byl teda kolikátej? Jo, byl 30. Počítal jsem správně, takže vylepším znova kunigundu a magickýho Marka. No a teďka jdeme na pouličního zloděje s opicí, to už je 31. Je to var a opět jsme ho sundali, výborný. Teďka dneska teda úplně válím v tomhle spleji, úplně bombička. Takže tak, no a dneska nám padl lepší prsten na obratnost, respektive padl nám prsten na obratnost, ale se slotem. Takže nasadíme. Prtnem tam drahokám, výborný, opět jsme boostli naši kunigundu, to je super, no a Alenka v říši divu level 262, to je mák, tak toho bych mohl dát, tomu bych mohl vzít i 3 miliony, uvidíme, ale jo, to opět jak ne kritik, super, a padl nám talisman, no a ten je jako na mě, no. Ten už je lepší, takže ten já stej taky nechám, mám teda teďka furu epiku na sebe, okej. Okay. Tady asi nepotřebuju, ne úplně něco. OK, v pohodě, tak ten bude na mě talisman. Ještě vylepším magickýho Marka, tak na level 220 a můžu i Berta. Můžu na maximální level. Skvělý, tak máme všechny pomocníky standardizovaný na level 220. No a jdeme na Penterebita. Přicávám, že když jsem tuhle co běž dělal na S15, tak se takhle ten týpek nejmenoval. Neřeknu vám, jak se jmenoval, ale rozhodně ne takovýmhle retardovaným názvem. Tak jo. Krásný kritik, myslím si, že další krásný kritik, výborný. Tak to jsme pěkně zabojovali, máme opasek na vara z něho. Ten se bohužel nehodí, takže ho prodáme. No a dalším teda zkusíme, to je dynamický bedr. Jo, je to dynamický bedr a to je var. Já jsem myslel, že lučiční, tak vara by se dát mohli. Ale teďka jsme nedali na první pokus, tak zkusíme ještě jeden. 12 mega si myslím, že nevezmu, ale ne, to určitě nevezmu. Zkusíme ještě poslední pokus, protože chci, aby mi tyho by fakt vydrželi na 5 videí ještě, protože plánuju tak do konce měsíce, než vyjde nová série, natočit 5 let's playů, tak aby v nich měl co dělat. No tak, pojď mi. Hlavně, nedej mi kritik. Jo, prdele vetře. Ještě poslední pokus, protože mi padla dneska houbička z prvního questu. 12 mega je fakt jako hodně, ale s trochou štěstí, s trochou jako hodně moc štěstí bych ho dát mohl, pokud by padly ještě nějaký pěkný kryty, ale ne od něj, ode mě, nech mě! Jo! Dali jsme dynamickýho Petra, výbory! Ooooo! Děkuji vám! Chicken Master! Hoho! 622 průměrný, a tak, to si myslím, že bude úplně bomba zbraň. No na vůzelu. Cože? Ta vůzela je tak stará? Hoho! Pokud víte ten damage, jo, 337 tisíc, teď tam nasadím tohleto, což je bez slotu, jo, bez slotu. Jediný, co to přidává, hele, hápek budu mít víc, protože to má být víc výdrže, šestky budu mít víc, protože to má víc šestky, obratnosti budu mít míň, protože to má, nemá slot, ale podívejte se, kolik mi to přidá damage. O 50 tisíc, o více jak 20%?
Je to možný 20%? No, každopádně Chicken Master úplně skvělej, ten se hodil. Navrhl bych taky mohl koupit novou zbraň už někdy. To bych teda mohl. No a to zase vám můžu... No, vůzelka. Vůzelka je pěkná zbraň, ale loučím se s tebou. Byla, sloužila si dobře, děkuji ti. Krásně, super, takže to jsme dali. No a hloupou princeznu si teda nechám na další díl, aby jsme tam teda taky měli co dělat. Tohle to můžu takhle dát a tohle to ne ještě. OK, tak jo, takže nastavím quest, no a... Takže, doufám, že se vám tohle video líbilo. Mně se rozhodně líbilo, protože jsme sem dali úplně strašně, ale strašně moc věží a Belzebuse jsme dali prostě na V6, takže to bylo úplně skvělý. Pokud se vám to líbilo taky, tak dejte like, já za to budu opravdu rád. Nezapomeňte se registrovat, tomu zkusit si zahrát nějakou hru, která je v popisku videa, čímž mě podpoříte a já budu mít peníze na houbičky. No a my se uvidíme u dalšího videa ze hry Shakes and Fidget, zatím se mějte a čus.